Tak hezký dobrý podvečer. Po malých technických problémech vás tady vítáme na prvním setkání s naší oblíbenou lektorkou trénování paměti Zdenkou Adlerovou. Já doufám, že i přes počáteční technické problémy si ten dnešek užijete. Nebudu už zdržovat, Zdeni, vítej mezi námi. Takže taky vás vítám, jsem ráda, že jste se opět dostavili v hojném počtu a abychom se nezdržovali, tak zkusíme hned první slide. Pokud byste neviděli nebo se vám to neměnilo, tak se určitě ozvěte. Co nás čeká? Zkusíme si trošičku zopakovat z těch mnoha lekcí, které jsem už tady v rámci tohoto cyklu měla, protože někdo může být nový a někdo, kdo není nový, tak si to určitě rád zopakuje. Takže trošičku té teorie, připomeneme si nebo řekneme si, co je to neuroplasticita, synapse, melatonin, kognitivní funkce, vyjmenujeme si symptomy demence, něco si povíme o serotoninu a úplně základní informace o pracovní paměti a pak už potom nastoupí naše oblíbená kognitivní rozcvička, kde si procvičíme zejména verbální logiku, pak tam jsou nějaké úkoly na pravou mozkovou hemisféru a zejména křížová cvičení, to znamená na propojení. Ale já už se vidím, výborně. Najednou to naskočilo. A najednou a křížová cvičení, která vlastně propojují obě mozkové hemisféry najednou. Takže trocha teorie nikoho nezabije, kdo sleduje moje lekce, ví, že té teorie tam moc nedávám, ale aspoň tu základní bychom měli znát, aby jsme věděli, jak nám to tam v té hlavě funguje, protože musíme vědět, co a jak, abychom potom efektivně trénovali. Takže co je to vlastně neuroplasticita? Neboli plasticita mozku, je to vlastně označení pro vývoj změn v mozku v průběhu života, jak člověka, tak zvířete. Termín pochází až z té druhé poloviny 20. století, kdy vlastně nová studie prokázala, že mozek se vyvíjí i v dospělosti, protože do té doby se tradovalo, že vývoj mozku končí tak nějak v 25 letech a pak už to jde s náma jenom z kopce, že už vlastně ty mozkové buňky pouze ubývají a už se s tím nedá dělat. Ovšem právě ten výzkum na konci toho minulého století změnil to paradigma, což je obecně přijímané schéma, vzorec myšlení či model. Je to cizí slovo, já se vždycky snažím, pokud použiju nějaké nezvyklé cizí slovo, tak se ho snažím vysvětlit, protože i tím, že se učíte něco nového, tak tím vlastně trénujete mozek. Právě ta neuroplasticita má velmi mnoho společného, taky možná pro někoho s novým pojmem, a to je synapse, což je vlastně spojení dvou neuronů nebo smyslové buňky a neuronů sloužící k předávání vzruchu. Tak dospělý mozek má zhruba 85 až 100 miliard pospojovaných neuronů, ale co je důležité, vědět, že ke každé té nervové buňce neboli neuronu může vést 20, ale až 1000 synapsí. A čím více je těch synapsí, čím více je těch spojení, tím lépe ten mozek funguje. Já to vždycky přirovnávám k automapám, že když bychom měli tu synaptickou síť hustou v uvozovkách, tak jako je naše dálniční síť, tak to by každou chvilku vznikl problém, protože jakmile je na dálnici havárie, auta nemůžou dál, stojí hodiny ve frontě a obejít se to zpravidla nedá. A zatímco, když si vezmete automapu třeba nějakých těch silnic 4. třídy, která je samozřejmě hustá, takže i když se něco v tom mozku stane, ať je to úraz, mozková mrtvice, demence, tak ještě pořád je šance, že ta myšlenka dokáže
to nemocné místo obejít po těch jednotlivých okreskách a vy dokážete tu myšlenku dokončit. Proto je vlastně od té doby považována za jednotku aktivity mozku právě ta synapse, nikoliv ty neurony. Když se říkalo, že musíme mít co nejvíce neuronů, aby nám to myslelo, ale zjistilo se, že nezáleží ani až tak na počtu těch neuronů, ale na počtu těch spojení neboli synapsí. A důležité je vědět, že synapse se tvoří pouze činností toho mozku, ničím jiným, jedině činností mozku. V kapitole o spánku jsme hovořili mimo jiné také o melatoninu, říká se mu také hormon spánku nebo hormon mládí. A tento hormon nám vlastně reguluje spánkový cyklus a má na svědomí střídání spánku a bdění. Hlavně podporuje a urychluje usínání a ovlivňuje právě ten průběh spánku a to střídání těch dvou důležitých fází REM a non-REM fází. V REM fázi nám vlastně se ukládají vzpomínky nebo ty informace z toho dne do mozku a regeneruje nám mozek, čistí se a tak dále a v non-REM fázi dochází vlastně k obnovování svalů a těla a tak dále. Ten melatonin má zejména také antioxidační účinky a chrání organismus před působením volných radikálů. Na tom QR kódu vlastně máte tu adresu, ze které ty informace pochází a dočtete se tam i více těch informací. Takže pokud si třeba něco nestihnete odfotit při tom výkladu, tak vlastně video bude uložené zase na YouTube tady této organizace, tak se můžete k tomu později vrátit, pokud by vás to zajímalo. Říká se tomu melatoninu také hormon mládí, protože zpomaluje stárnutí a oddaluje jeho projevy, posiluje imunitní systém a přispívá ke zdravému kardiovaskulárnímu systému. Je taky nápomocen vyrovnávání hladiny kortizolu, který je vlastně odpovědný za stres. A ovlivňuje také krevní tlak, metabolismus živin, tělesnou teplotu a další. Co je důležité, je vědět, že melatonin se tvoří pouze ve tmě. Jo, to znamená, jakmile se začne stmívat, tak už se začíná ten melatonin tvořit a už dává najevo tomu mozku a tomu tělu, že už by se měl připravovat na spánek a potom největší jeho tvorba je právě ve spánku ve tmě, takže pokud spíte při světle nebo vám zvenku svítí pouliční osvětlení a tak dále, tak je to velký problém. Měli byste si pořídit nějaké ty zatemňovací závěsy a rozhodně nenechávat malé děti, protože větší už ani není třeba, ale hodně často rodiče nechávají malé děti spát při rozsvícené lampičce, že se dítě bojí, což není dobré. Jako když už třeba jakože usne při tom světilku, prosím, ale mělo by se co nejdříve zhasnout, aby se mohl začít tvořit ten melatonin, protože ten se začne tvořit až 3. hodinu po té době, co jste ve tmě, po 2 hodinách až. Takže je potřeba na to dávat dobrý pozor. Já vždycky dělám jako kognitivní rozcvičku, při které vlastně trénujeme kognitivní funkce, tak aby jsme si buď zopakovali, nebo abyste se dozvěděli, co jsou to vlastně kognitivní funkce, tak patří zde paměť, pozornost a koncentrace, to znamená soustředění pozornosti, koncentrace pozornosti, rychlost zpracování informací, pohotovost, což je taky velice důležité, řeč, schopnost vyjadřování a porozumění, to je vlastně ta verbální logika, které se dneska budeme věnovat, prostorová orientace a patří zde také exekutivní funkce, včetně emocionální seberegulace,
Pokud jste tento pojem nikdy neslyšeli, tak tady je vlastně vysvětlení. Jsou to procesy zodpovědné za organizaci myšlenek a činností, plánování, stanovování priorit, efektivní hospodaření s časem a rozhodování. To jsou všechno vlastně procesy, které nás provázejí v podstatě od rána do večera. Pak tady máme 10 symptomů demence. Měli bychom tady tyto symptomy znát. Sám na sobě to člověk těžko spozoruje, anebo i když to třeba spozoruje, tak si to těžko připustí. Proto je dobré znát tady ty symptomy kvůli našim blízkým, přátelům, známým a rodině, že když uvidíte na někom nebo pocítíte na někom takovéto symptomy, že by bylo dobré toho dotyčného nějak přesvědčit, aby šel na vyšetření. To úplně základní vyšetření třeba na tu Alzheimerovou chorobu už dneska provádějí ošetřující lékaři nebo bývalí obvodní, nebo jak se to dneska říká. Oni mohou udělat takový základní asi půlhodinový test, jenom se to píše a mluví, nemusíte se bát, že by do vás něco píchali a podle toho, kolik bodů získáte tady při tom mini-mental testu, už ten obvodní lékař může zjistit, zda je to naprosto v pořádku, nebo zda je to na hraně a pak už vás může poslat třeba na neurologii nebo na geriatrii, prostě k nějakému odborníkovi, aby se zjistilo, proč vlastně to bodové hodnocení je buď na hraně nebo nízké. Mezi tady ty symptomy, co můžete vy pozorovat na někom druhém, jsou změny osobnosti. Když je to třeba člověk, který je velice společenský, přátelský, chodí za kulturou, za kamarády a tak dále a najednou se začne stranit, najednou nechce nikam chodit. Pak jsou to problémy s řečí, to je ta verbální logika, že ztrácíme slovní zásobu. Je velice důležité trénovat slovní zásobu v každém věku. To nemluvím o dětech, kteří ji mají velice špatnou, protože nečtou, ale i v tom stáří už máme těch kontaktů méně, třeba méně mluvíme s někým, tak je potřeba tady tomu věnovat velkou péči, protože jedním z prvních příznaků Alzheimerovy choroby je to, že ztrácíme slova. Jo, držíte v ruce propisku, tužku a nejste schopni říct, že to je tužka. Zhoršuje se třeba racionální úsudek, časová a místní dezorientace. Každý z nás tu a tam zapomene, že někam má jít, jo, k lékaři nebo prostě na nějakou schůzku. To se stává, to není znak nějaké demence nebo nemoci, ale pokud se to stane 4krát do měsíce, tak pak už je potřeba s tím něco dělat. Pak jsou to ty změny v náladě nebo chování, to je něco podobného jako ta změna osobnosti, že pokud byl někdo veselý, přívětivý a najednou je nevrlý, a tak může to mít samozřejmě vícero příčin, ale může to být také začínající demence. O tom, že vlastně Alzheimer je pouze jedna z demencí, které nás postihují, to určitě víte. Těch demencí je několik druhů, o tom Alzheimeru se mluví nejvíce a jako taková druhá choroba, o které se mluví, je Parkinsonova nemoc. Tady se věci shodují na tom, že obě ty nemoci mohou souviset s narušenou rovnováhou při tvorbě různých speciálních látek, které vznikají v našem organismu. A taky, jak jsme mluvili o tom spánku, tak ta REM fáze, kdy vlastně dochází k tomu úklidu mozku, tak každý den se nám v tom mozku tvoří odpadové látky. To, co sníme, tak z toho taky vzniká odpad, to vychází močí nebo stolicí, to je v pořádku, ale tady tyhle odpadové látky vznikají i v mozku a ty se právě tady na tu odpadovou cestu musí dostat pouze jedině v noci při té REM fázi spánku. A právě pokud my špatně spíme, anebo do té REM fáze se nedostaneme, nebo ten spánek je nekvalitní, tak nedojde
pročištění vlastně toho mozku od těch odpadních látek, začínají se tam hromadit, začínají tam tvořit plaky a tak dále. Takže i to může být jako příčina nějaké té demence. Taky záleží na tom, jak pracují ty synapse, jak tam fungují ty látky, které podporují ten přenos, ty přenašeče, ten přenos těch informací z jedného neuronu na druhý. A jako důležitým tím přenašečem je serotonin. Vy víte, že tomuto hormonu se vlastně říká hormon dobré nálady, hormon radosti. A ten se nám normálně v těle tvoří, ale bohužel s věkem klesá, což jakoby neovlivníme. Prostě čím jsme starší, tím méně se nám toho serotoninu tvoří. Takže tady mám i pár tady informací o tom, jak ten serotonin nebo tu produkci serotoninu podpořit, tak zase se vracím k tomu spánku, kvalitní spánek bez chemických látek, bez diazepaminidu. Teďka právě mám úplně novou publikaci o spánku, takže časem o tom budu možná vědět trošičku víc, ale to, co jsem se dočetla, vlastně už rezonuje i v médiích, že v podstatě nezáleží na tom, jak dlouhý je ten spánek. Někomu opravdu stačí třeba 5-6 hodin, ale záleží na jeho kvalitě. A jestliže my si vezmeme diazepam a ty 4, 5, 6 hodin spíme, tak stejně se do té REM fáze spánku nedostaneme a jsou to vlastně jedy na ten mozek. Takže právě ta spánková rutina, ta spánková kultura je velice pro mozek důležitá. Tělesná aktivita, to znamená v seniorském věku samozřejmě procházky, žádné běhání, žádné nějaké aerobiky, nebo to nejlepší jsou ty procházky, po případě plavání, protože tam se zase nezatěžují klouby. Hodně se hovoří i jako o silovém cvičení, ale to byste měli provádět spíš zajít si do té posilovny, nechat si to vysvětlit, nechat si ukázat ty cviky, protože i ty můžete dělat i doma s malými činkami nebo s vlastním tělem, používat své vlastní tělo jako závaží, ale je potřeba to dělat správně, protože pokud děláte nějaký silový cvik špatně, tak si spíš ještě můžete ublížit. Má to souvislost zase s úbytkem svalů. Čím jsme starší, tím nám ochabují více svaly a pokud opravdu chodíme, tak celkem dobře máme osvalené nohy. Pokud používáte při chůzi nordwalkingové hole, což vřele doporučuji, tak vlastně dokážete posilovat i ruce, protože těma rukama musíte pohybovat a vlastně posilujete i ramena a trapézy. Takže svižná chůze s nordwalkingovými holemi částečně dokáže nahradit i ten silový trénink, ale pokud byste se chtěli věnovat v té seniorské kategorii silovému tréninku, tak doporučuji pouze za odborného vedení nějakého trenéra v posilovně, které důvěřujete, nebo fyzioterapeuta a potom to můžete provádět doma. Na to si dávejte opravdu pozor, protože spíš si můžete ublížit, když byste dělali nějaký cvik špatně. No samozřejmě k tomu patří výživa, tak jako srdíčko musí být správně vyživováno a játra a tak dále, ledviny a to, tak i ten mozek potřebuje k tomu, aby produkoval ten serotonin správnou výživu, banány, avokádo, mléčné výrobky. Pokud někdo nesnáší mléko jako takové, tak má možnost buď mléko bez laktózy, nebo jsou ještě lepší zakysané výrobky, to znamená jogurty a tvaroh a tvrdé sýry, ne měkké. Maso, zejména krůti, lososy, no s těma lososama a s těmi rybami je taky problém, protože
Pokud se tady o tuhle výživovou tématiku zabýváte, tak jste určitě četli jednou článek, že když je losos z moře, je plný plastu, když je losos z farmy, je plný antibiotik, takže to už si musí každý sám jako v sobě rozhodnout a hlavně, když něco kupujete, tak si zjistit, odkud to je, co to obsahuje. Vejce, celozrnné pečivo, na to taky vždycky upozorňuji. Pozor, ne každé pečivo, které je hnědé a posypané zrníčky, je nějakými semínky, je celozrné. Protože když je to ten rohlík posypaný nebo ten chleba nějakými semínky, tak to neznamená, že je upečený z celozrnné mouky. Když je to pečivo tmavé, taky to neznamená, že je to upečeno z celozrnné mouky, ale může to být pouze jenom karamelem obarvené. Takže zase už by měly být jak v obchodech, tak v pekárnách, všude by mělo být složení toho pečiva, tak hold musíme ty brýle vytáhnout, po případě lupu, protože to je pořád, ty písmenka nejsou tak velká, aby to pro nás bylo přivětivé, ale je třeba číst a číst a číst, abyste, když si myslíte, že kupujete něco zdravého, tak aby to opravdu zdravé bylo. Švestky, rajčata, ořechy, luštěniny, zelená listová zelenina, zdravé tuky. Vápník, hořčík, to víme, že západní společnost má nedostatek hořčíku. Bohužel už to v dnešní době ani tou stravou přirozenou do sebe nedostaneme, protože ta půda už nemá v sobě ty živiny, co by měla mít, a proto se to nemůže dostat třeba do těch obilovin nebo do toho zeleniny. To, co by tam kdysi bylo, tak je potřeba třeba i ta suplementace hořčíkem. A zase celozrnná strava, zelenina, mléčné výrobky, kvasnice, luštěniny, brambory, ořechy, maso, slunečnicová, sezamová semínka. To je ten vápník, hořčík. A vitaminy skupiny B, tam jsou zdroje mléčné výrobky, mák. Mák má taky hodně vápníku, což se taky málo třeba ví, že mák má velmi mnoho vápníků, ořechy, semínka, maso, ryby, soja, luštěniny, kvasnice. No a samozřejmě pobyt na slunci, no, takže v létě samozřejmě zase, když jsou ty 40, tak člověk na to slunce nemůže, ale aspoň na těch 5-10 minut a jít zase zpátky do stínu, anebo na jaře, jakmile to sluníčko se vrátí k nám, tak co nejvíce prostě se pobývat na tom sluníčku. Tak a tady máme základní informace o pracovní paměti, protože to je jedna z vlastně nejdůležitější paměť, kterou my využíváme od rána do večera a navíc je omezena ta kapacita na 5 až 9 prvků. Mnozí z vás si třeba vzpomenou, kdo se díváte pravidelně tady na tyto kurzy, ať už moje nebo mých kolegů a kolegyň, že je to takzvané Millerovo magické číslo 7 plus minus 2. To znamená, že kdybych já vám teďka nadiktovala 30-položkový seznam do obchodu, vy jste si nesměli nic zapsat, jenom šli do toho obchodu a přinesli mi pouze 9 těch druhů zboží, tak z hlediska pracovní paměti je to v pořádku. Ano, to je ten psycholog, který to vybádal. A bohužel kapacitu té pracovní paměti jako takovou nastavit nejde, ale lze ji zvýšit spojováním prvků do logických celků, to znamená pomocí mnemotechnických pomůcek. Například, kdybyste si měli zapamatovat řadu čísel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tak samozřejmě takhle si to zapamatujete, ale kdyby každá ta číslo bylo jiné, v jiném pořadí, tak s tím máte problém, ale když si řeknete, že si budete pamatovat 123, 456, 789, tak už máte jenom 3 ty prvky. A ne 10, nebo 9, ale 3 prvky, které jsou hluboko pod tím průměrem, které si můžete zapamatovat. Tak a teď už přestanu mluvit a budeme pracovat.
Tak, první do chatu napište česká nebo moravská města či obce začínající slabikami. A může to být krátká nebo i dlouhá. Lale, lilo, lu a vave, vivo. Může být i lá a tak dále. Takže zkuste do chatu. Od každého jedno. Výborně, paní Kozderková. Až na ten překlad. To nevadí. To je. Tak, paní Němcová si to ještě po sobě přečte a zkusí se ještě podívat na to zadání. To je přesně i moje nemoc, jako přečíst si správně zadání. Pokud se třeba díváte jenom na mobil a nemůžete psát, tak si to pište aspoň k sobě. Jako ten úkol určitě proveďte. Jo, výborně. Tak, ještě chviličku počkáme, jestli někdo ťuká. Tak, pokud nikdo už nepíše, tak pojedem. Třeba budete psát teď. Tak, tady máme zase slova, u kterých máte zaměnit jedno, jakékoliv, ale jenom jedno písmenko za jiné tak, aby vzniklo nové smysluplné slovo. Takže nemusíte do toho chatu opisovat to zadání, jenom napište to nové slovo. Je tam příklad, že mám slovo korál a místo L a B dám B a mám koráb. Takže v každém tom slově se pokuste změnit nějaké písmenko. Ano, tady mám další města, výborně. Tam patří Luka pod Medníkem, chápu. Výborně, výborně. Tak.
Výborně. A to svítí tam, to je taky v pořádku, protože nebylo řečeno, že to musí být nějaký druh, podstatné jméno, ale jakékoliv slovo. Smysluplné. Výborně. Výborně. Ano, u těch slov může být více možností, ano. Tak, pokud nikdo nepíše, nebo pokud jste něco napsali, tak už to odťukněte. Tak popojedeme. Další cvičení. Tak zkuste do chatu napsat jedno jediné slovo, které si myslíte z těch spodních bude pokračovat v té žluté řadě. Máme řadu kas, řez, nic, cop a otazník. A zkuste napsat jedno slovo, buď kos, pac, buk nebo vlk, o kterém si myslíte, že bude pokračovat v té řadě. Močka, dobrý. Tak, mám tady 2 buky. Má ještě někdo nějaký názor? Tak, paní Škardová, zkuste mi říct, proč buk? Zapněte si mikrofonek. A, E, I, O, U. Ano, výborně, výborně. No, tak až teď se mě povedlo zapnout. Takže tak, A, E, I, O, U. Mhm. Ano, A, E, I, O, U. Pac tam nebude, bude tam ten buk správně, protože tam jdou ty samohlásky A, E, I, O, U. Takže buk, ano.
Paní Škardová, nejste náhodou původem někde z Moravy? Už jsem hodně dlouho neslyšela slovo močka. Máte problém si zapnout mikrofon, nevadí, ale potěšilo mě to. Buk tam bude, ano. Tak, a teď zase pište, Jo, nejsem z které slovo Moravy. A nejste z zase, Moravy, jo. ne. Ale to se používalo tam u nás nahoře na severu, na severní Moravě. A už jsem to teda hodně dlouho neslyšela. Tak, tady máme další cvičení. Máme tady slova plot, teplo, diplom, plachta, plotna. A tak napište do chatu slovo, které si myslíte, že tam nepatří. To proč nemusíte, to já se potom zeptám. Jedno slovo napište. Ano, takže paní Marie byla první, tak zkuste si zapnout mikrofon a říct, proč plachta? Protože všude je o, akorát v plachtě ne. Ano, všude je lo, jo, plot, teplo, diplom, plotna a tam je la. Výborně, skvěle. Plachta. To je taková jenom zahřívací rozcvička. A teď už přecházíme do pravé mozkové hemisféry. Toto byla většinou levá mozková hemisféra, záležitost jazyka, řeči, slov a logiky, verbální logika. A tady už máme pravou mozkovou hemisféru, kde máme tvary, ale vlastně také i tu levou, protože máme tam nějakou logiku. Takže vy máte přijít, podle čeho jsou vlastně ty obrázky v těch řádcích seřazené a podle toho určit, jaké písmenko bude v místo otazníku, jestli tvar A, tvar B nebo tvar C. Dobře. Tak ještě počkáme na třetího. Tak, paní Kozderková, zkuste říct, proč? Zapněte si mikrofon. obou prvních, nebo v prvním a druhém řádku jsou všechny tři obrazce, kdežto v tom třetím chybí to Bčko. Ano, je to Bčko, správně. Každý obrazec je zastoupen 3krát v různých velikostech, správně. Tak a teď máme něco podobného, možná trošku těžšího. Tak zkuste určit, které obrazce buď A, B nebo C přijdou místo otazníku.
To už je trošičku složitější, ale ještě počkám chvilku. Tak ještě vám dám malou nápovědu. Zkuste se na ty jednotlivé tvary podívat bez ohledu na to, v jakých jsou dvojicích. Tak, já už vás nebudu trápit. Je to Ačko. A tady k tomu bych ještě chtěla říct, že pokud řešíte nějaké takové úlohy nebo hádanky, máte to na to knihu nebo internetovou stránku, tak vůbec nevadí, když si s tím nevíte rady, když se podíváte do řešení. Ale jakmile to řešení zjistíte, tak byste se měli vrátit zpátky k tomu zadání a zkusit si přijít na to, proč zrovna tohle řešení je správné. Tak když vám řeknu, že správné řešení je A, zkuste znova to, a ještě s tou nápovědou, co jsem říkala před chvilkou, že zkuste se na ty jednotlivé tvary podívat bez ohledu na to, v jaké jsou dvojici, tak zkusil by mi někdo říct, proč A? Jestli můžu, já teda tomu asi vůbec nerozumím, protože pod těma písmeny A, B, C není nikde trojuhelník. Nebo... A proč by tam měl být trojuhelník? Jo, protože se říká, že buď to A, B nebo C, ne? Jak se je vedle No toho. ano, ale nemusí tam být trojuhelník. No, já mám dojem, že je to proto, že to kolečko není nikde černé, takže asi kvůli tomu černému kolečku je tam to Ačko. Když se podíváte na to zadání a spočítáte si jednotlivé tvary bez ohledu na to, v jakých jsou dvojicích, tak zjistíte, že každý tvar je tam dvakrát, kromě černého kolečka a bílého pětiúhelníku. Je to tak? No jo. Jo, takže tam patří to černé kolečko a bílý pětiúhelník a v tom případě tam všechny ty tvary budou každé dvakrát. Bez ohledu na to, v jaké jsou dvojici. Vysvětlila jsem to srozumitelně, nebo ještě, jo, protože když, jo, dobrý? Každý ten tvar je tam dvakrát. Ale v té druhé otázce vidím jenom jednou to kolečko tam. V té poslední, jak jste doplnil Ačko, tak kde je po druhém trojuhelník? V tom zadání je to kolečko jenom jednou a bílý pětiúhelník je tam taky jednou a proto místo toho otazníku musí přijít to Ačko, aby to tam bylo dvakrát. Je to tak? Když si to spočtete, tak v tom zadání jsou 2 bílé čtverce, 2 bílé šestiúhelníky, 2 bílé kolečka, 2 černé trojúhelníky, 2 černé čtverce, ale je tam jenom jedno černé kolečko a 1 bílý pětiúhelník. Takže aby všechny ty tvary byly po 2, tak tam musí přijít Ačko. Ano. Jo? Už je to dobrý? Ano. Na to bych Jo.
Ale můžete tím potrápit kohokoliv, kdo se nechá. Teď už to víte. Jo, takže vždycky, jako ne vždy můžeme přijít na to správné řešení, a takže se podíváme do řešení, ať už je to na konci knihy, anebo na konci internetové stránky, ale měli bychom se potom vrátit k tomu a zkusit ještě podumat, proč zrovna tohle řešení je správné. A když ani potom na to nepřijdete, nevadí, vezmete si zase něco jiného. Tak, a teď bych vás chtěla poprosit, abyste si všichni zapli mikrofony, a když přečtu tu otázku, abyste všichni najednou zkusili říct odpověď. Jaký pták má v sobě zmrzlou vodu? Ledňáček. Ledňáček, ano. Jaké sladké pečivo má v sobě malé orgány zraku? Vánočka. Vánočka, ano. Jaký druh hub obsahuje malé noční motýly? Takže muchomůrka, ano, muchomůrka, můrka nebo muchomůrky, můrky, ano. Jaký dopravní prostředek obsahuje znamení zvěrokruhu? Je to takový neobvyklý dopravní prostředek, z nás jsme v něm nikdo nejeli, neletěli. Raketa. Ano, je to raketa. Výborně. Rak je tam. Tak, skvělé. Tady to máme ještě vyobrazené pěkně, aby jsme zapojili i tu pravou mozkovou hemisféru, která má na starosti tvary, barvy, emoce. Tak. A teď zas do chatu napište, nepište co nejvíc, stačí od každého jedno, ale doma, když byste dělali tu svoji každodenní 10-15 minutovku, jo, měli bychom dělat pravidelně tu mentální rozcvičku 10 až 15 minut denně, tak tady máte, já vám potom ještě ukážu jednodušší zadání, můžete těch slov vymýšlet více. Takže zkuste vymyslet slova, která budou začínat na L a končit na A, začíná na N a končí na K, začíná na H, končí na T, začíná na K a končí E a začíná na M a končí O. A v zadání je co nejvíce slov, to znamená jakýkoliv slovní druh. Jo, paní Kozderková už to má, než jsem to dořekla. Výborně. No. Musí tam být 3 písmenka mezi těma krajníma. Ne, to je jenom, nemusí, to je jenom ilustrativní. Ano, výborně. Moto. No, třeba. Pošli to. Ježíš, kam já to píšu? Tak ještě jednou. Na Nouka mám posledního. Hit. Co to bylo? Když tak si vypněte mikrofonky, Pardon. ať nenapovídáte ostatním. Výborně. Tak. A jak můžete postupovat doma,
aniž byste museli nějak dlouho dumat, co tam dáte za písmenka. Stačí, když si vezmete nějaké slovo a napíšete si ho z hora dolů a ze zdola nahoru. Tady máme slovo kapitola a to teďka nemusíte, to když tak si třeba nechte za domácí úkol. Já se vždycky v těch hrádkách snažím dávat tipy na takové úkoly, ke kterým nemusíte nic zhánět, stačí papír, tužka a 5 minut času. Takže za domácí úkol si můžete vyzkoušet, kolik slov se vám podaří vytvořit, když začíná na K, končí A, začíná na A, končí L a tak dále. Ano, tohle dal paměťář. Ano, to dáváme všichni, protože to je velice, velice jednoduché. Nepotřebujete k tomu nic zhánět. Tak, a teď tady máme zase verbální logiku a trošičku náročnější. Zkuste vyřešit tyto přesmyčky českých a moravských řek. Jo, takže máte tam vždycky zhluk nic neříkajících písmen a vaším úkolem je použít všechna ta písmena v tom daném zhluku a vytvořit z toho název české nebo moravské řeky. A můžete zkusit psát buď do chatu, anebo si to pište ručně na papír, protože i to psaní rukou je vlastně regulérní trénink paměti. Když vám některé nejdou, nevadí, napište aspoň, co jste rozpoznali. Tak pokud nemůžete psát, tak chce to říct někdo na mikrofon. Paní Kozderková to má všechno správně, tak někdo jiný? Nebo něco, co se vám podařilo? Tak já mám jenom... Paní Škardová? Já mám Loučnice, Jihlava, Labe, Odra, Bílina, Úpa, Jizera. Ano, takže to Ploučnice, Berounka, Odra, Jihlava, Labe, Cidlina, Bílina, Morava, Svratka, Radbúza, Úpa a Jizera. Výborně, skvěle, děkuju. Tak, tady už to máme. Tak a předposlední cvičení bude úkol typu nic není špatně. Já vám tady promítnu 2 obrazy. Vy se na ně budete chviličku dívat, to je takzvané zase to křížové cvičení, kdy vlastně my z pravé mozkové hemisféry, protože se budete dívat na obraz,
přejdete do levé hemisféry a nějak ho pojmenujete. Ten váš název na 99% nebude souhlasit s původním názvem, ale o to nám nejde. Jde jenom o to, aby vy jste prostě nějak ten obraz navnímali, něco v něm viděli, něco na vás nějak na vás působí, něco vám řekl a vy prostě jenom napíšete nebo potom řeknete, jaký vy byste tomu obrazu dali název. Takže nejdřív vám promítnu první a potom ten druhý, pak bych ráda věděla ty vaše názvy a pak vám promítnu i ty správné autory těch obrazů a názvy, které jim dali oni. Takže první obraz je abstrakce, ale třeba tam něco uvidíte. No, děkuji, výborně. Dobrý, skvěle. Tak, chce někdo říct ještě na mikrofon, kdo nemůže psát? Jinak tady jsou samé skvělé asociace, skvělé nápady. Mě napadá tornádo. Tornádo, výborně. Ale máte to podobné chumelenice, tornádo, větrná smršť a my se líbí tady rána do čela mžitky. Výborně. Tak, teď vám promítnu druhý obraz. Dva nad sebou. Tak to je hezky. Výborně. Tak, chce někdo říct ještě na mikrofon? Pozorování. Jak? Pozorování. Pozorování. Vzpomínka na Ano. dovolenou. Vzpomínka na dovolenou. Že nahoře by mohla být fotka z dovolené, kdyby to byli oni a dole jakože vzpomínají. Dobře. Takže tady můžu ještě doporučit, že je trénink pravé mozkové hemisféry vlastně patří k tomu nejpříjemnějšímu, co pro mozek můžeme udělat, mimo jiné chodit třeba na výstavy. Já vždycky doporučuji, běžte na vernisáž, protože tam se můžete dostat zadarmo a pokud je ten autor pustí něco, tak se třeba i najíte, napijete a navíc je tam ten autor a můžete si s ním i popovídat a zjistit, proč zrovna toto namaloval, jak to namaloval a proč zrovna ten název a tak dále. A vlastně tím, že strávíte příjemný podvečer nebo odpoledne na nějaké vernisáži, tak máte krásně natrénováno. Tak, tady tento obraz je od malíře Vladimíra Vašička ze Svatobořic Mistřína. On byl vlastně průkopník českého moderního malířství po druhé světové válce a pokud byste někdy zajeli do
Uherského Hradiště, kde mívá výstavy, tak zjistíte, že vlastně on přešel od těch klasických lidových motivů, to znamená ty kroje, nádherné, krojované, něco jako Joža Úprka, až tady k těm abstrakcím a opravdu velkoformátovým. A tady tenhle obraz se podle něho jmenuje Kompozice. Je to z roku 69 ten obraz. A toto je zase obraz Ivany Lomové, to je pražská česká malířka, stále žijící a pracující v Praze. Já mám její obrázky strašně ráda, ale ještě jsem nikdy nebyla na výstavě jako skutečných obrazů, vždycky to nakoukávám jenom na internetu a tak doufám, že se někdy dožiju někde, protože v Uherském Hradišti na výstavě pana Vašička jsem byla, je to fakt úchvatné. A tady paní Lomovou mám ještě v plánech. A jmenuje se to Dokud nás smrt nerozdělí. Ona má vždycky takové cykly, když byste si to třeba chtěli hledat na internetu, má takové cykly a tady vlastně v tomto cyklu Dokud nás smrt nerozdělí má několik manželských dvojic, jejich přátel. Možná tam třeba i poznáte nějaké významné osobnosti. Tak a poslední úkol, možná to někdo, pokud to někdo znáte, tak neříkejte nic, spíš je to pro ty, co to vidí třeba poprvé v životě. Zkuste mi napsat do chatu, na kterou stranu jede tento autobus, jestli vpravo nebo vlevo. Je to samozřejmě stylizovaná kresba autobusu, ale poznat se to z toho dá. Ano, děti na tom jsou někdy s tím mozkem líp než my. Tak zatím tady máme jeden názor, tak počkáme ještě. A paní... Ano? Je to u nás nebo v Anglii? Dobrá otázka, skvělý. U nás. Výborně. To je vidět, že u toho přemýšlíte, to se mně líbí. Ale zůstaneme u nás. Tak, máme tady 2 názory vlevo, tak počkáme ještě na třetí názor. Nebo chtěl by to někdo říct na mikrofon, kam a proč? Doleva, protože ty dveře, kterýma se vylézá z toho vozu, tak... Ano, jsou na druhé straně. Ano, výborně, skvěle. Nenechali jste se napálit, je to tak. Tak, já vám děkuji za pozornost. Skončili jsme trošku později, protože jsme později začali. Bylo to dneska trošičku možná takové jednodušší nebo víc té teorie. Já slibuju, že od ty další 3 lekce už budou více pracovní a třeba i více si ten mozek zahřejete. Děkuji vám, že jste přišli a budu se těšit zase za týden. Nashledanou. Taky děkujeme. Nashledanou děkujeme. Nashledanou. Já jsem vypla jsem nahrávání, takže pokud by měl někdo nějaký dotaz, přání, připomínku, můžete klidně mluvit bez toho, aniž by to bylo nahráno. Děkuji. Děkuji. Na tím, že budeme těšit na příště. Dobře, tak já taky. Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.